Hitem začátku fotbalového jara ve Fortuna Národní lize bylo derby rezerv pražských S. Zásadním tématem byl návrat Jana Bořila na zelený pažit. Právě na Letné odehrál 32-letý obránce svůj dosud poslední prvoligový zápas. Teď se na stejném místě po roce a půl představil znovu. Ze hry odešel po hodině se žlutou kartou na kontě po divoké rozmíšce s Adamem Karabcem. Po tom, co si prodělal, tak klobouk dolů, že vůbec takhle může pokračovat a je pro nás přínosem, ukázal to minule a snaží se prostě mluvit a pozbuzovat ty kluky, to znamená, je to přínosný hráč. Nějakým tréninku už je, takže doufám, že mu to bude držet a že bude mít chuť pořád ještě jako do fotbalu a ještě nám pomůže. Vypjatou bitvu rozhodl dvougólový Krištof Daněk. Ten měl ve sprinterských dostizích právě nad Bořilem jasně navrch. Tak samozřejmě i potom vlastně, co dostal žlutou kartu, tak jsme chtěli hrát hlavně přes tu pravou stranu, kde těch příležitostí bylo víc. A myslím si, že jsem to zvládl prostě podle představ a jsem rád za to. Na poměry extrémně soubojové druhé ligy se hrál solidní fotbal. Přece jen bylo znát, že na hřišti stály jména jako Everton, Traoré, Minčev, Kamenovič, Pech nebo dokonce reprezentační gólman Mandous. Bylo to atraktivní dost, je to derby, furt je to derby, takže si myslím, že oba týmy k tomu přistoupili s vážností, šlo to vidět dneska a já jsem hrozně rád, že jsme mohli hrát tady na Letné u nás doma a hrozně jsem z toho užil.